Tahni. Out of place s ním. Direct. Ale tady. Útok, na tý stav. No, hoď na zem. Tak. Pojď se. Jdeš. Dík za podporu. Útok. Settle Vindictive. Odpíš, ne? Odpíš. Jedeš. Tohle je zajímavé. Nechápej se v tom nose, Honzo. Jde to vidět všechno. Mobius Destroy. Jej, to je fakt zajímavé. Tak. Lili. Jedeš. Když tak už jí, protože to je celá Maruce, David. On nemá Lili. Everest. On nemá Lili, ale jde už zavk Lili. A ty se dostaneš po... Já mám taky. Ty máš taky Lili. Kolik máte životů? Co vyměníš? Co bych prodal? Ty se vydal? A jsme trochu se pohli. Kolik máte životů? Ty vole, že to tak pak máme 20 dolarů. Ty? 2,5 Já letí. nebo tebe. Teď? Jdeme na 5. Jaký máš? Proč jsme to neřekl dřív, stačil Flip Destroy hotovou, pokud bys tam neměl zrovna 5, no. Lili, zaplatíš 1,1. 2000 euro. Jak jinak? Jestli neprasknu teď, tak už nikdy. Jo, sorry, Je asi na řadě. Silnější než tu. A kdykoliv. Piči, už nebude nohy. Bacha. Sakra. Bacha. Musím štáhnout. Aspoň si pořádně načítuju ten tvůj deck, do kroku vidím. Co ty? To hodně viděl. Ale on ho chce někdo zabít, vidíte tu červenou tečku tam? Ježišmarja. Tak 100 tady. Zase? Ještě řekne kde, ne, potom mi tam představu. Jedu? Nebudeš mě nenávidět. Použij. No tak jo. Teď všechno na ruku, to je už. To jsem říkal. To mě. Klasika. Tentokrát to nezabije. A tak kdyby to naprotrojhaj to, na ruku. To jde. Jde? Pak si to nastříháš, jo, to video? Je lepší video, protože takhle je to trapný prostě fotit. Lepší video. Nezabírá to. Co děláš, já mám to, konvektor. Je to, pošli to video. To. Za 300. A jedeš. Máš to za 300. Mama. Tak ano. Někdo se na to bude dívat, to bude blít. Vrátíme se zpět k duelu. Podívejme se na Uchyla. Koho? Co jsi vzal? Skolf nestvůrou. Zvládnu to? To není pajpětku. Já vím. Už má tak velkou hlavu. A proč je tak málo? Proč ty máš jak pytel banán? Což? Ne, svak. Na konci tvého kola? Tak toto hrajem tady, cirkusáky. Mluvej. Vidíš, tady zabiješ dál. Nemáme jak Máš 8, ne? Co? Máš 8. Jeď. Já bych mu ubíral i za 100, kdyby to bylo možné. Super. Tak já na to zakončení metalmu. Kolik to je? 1-1. Co? 1-1. 1-1 proti. Kolik má teďka? Ještě si mám nevyslovná. Dáme to na YouTube. Je sranda. Český. To nejde přibližovat. Jak to? Musíš přibližovat takhle. Aha. Tak já to přiblíží, jo? No, jo.